Darec lidi, tady Vinny a vítám vás u tohohle krátkého videa z téhle úžasné hry Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Minulý díl jsme si ukázali, jak se loví medvědi, a tentokrát jsem si pro vás připravil video, jak se krade na klaďák, a teď přímo do hry. Tak, kamion jsme našli za kamerou, teďka právě náš pes označil řidiče a spolujezdce v kamionu, takže krásně vidíme i za stěnou, kde budou. Takže krok číslo 1, zastavit kamion. Ten provedeme tak, že do něj vystřelíme, oni si řeknou, co se děje, a začnou vystupovat, blbečci, místo aby jeli dál a přežili to. A tak jakmile vystoupí, se sebe hned trošku blíž. Právě nás jeden spatřil, tak dáme hnedka headshota, aby se ten druhý měl čeho bát. Tak jsem se pokusil prostřelit blok motoru skrz na skrz, ale to moc neklaplo. Rozbijeme mu držku. A hnedka začneme vyslýchat, aby jsme zjistili, kde v okolí se něco je za pikle, nebo co se kde děje. Táhneme nůž. Teďka nám řekne, kde jsou nějaký specialisté. Tak ho znovu uškrtíme. Zjistíme, jak je na tom, jestli se nám bude hodit do naší armády nebo ne. A má nějaký skill, který ještě neznáme, takže si určitě pošleme do báze. Teďka vezmeme padák, připojíme ho na náš kamion. Za nádrž a necháme ho taky vystřelit do vzduchu. Pohladíme psa jako vždycky, uklidíme bordel, aby po nás nic nezůstalo. Jenom teda ležící zbraň, ale to si brát nebudu, protože bych si musel vyměnit za tu svou a moje je mnohem lepší než nějaký AKčko. Uklidíme bordel pod stůl, do stínu a můžeme pokračovat ve zbytku mise. Tak tohle už teďka zrychlím a jenom se s vámi mezi tím rozloučím. Doufám, že se vám teda tady tohle druhý krátký video z téhle hry líbilo. Z toho medvěda, z toho první videa jsem měl docela radost, tak jsem zvědavý, jestli se vám bude líbit i tohle. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like nebo odběr, případně komentujte, jsem opravdu zvědavý, co mi nakomentujete, protože jak to je vždycky daný, tak vy vlastně svýma komentama a lajkama mi dáváte ten strašně dobrý feedback tím, že vlastně v těch videích mám pokračovat, takže kdo má zájem o další nějaký takový video, tak určitě palec nahoru a komentář. Mějte se krásně a nazdár.